zkrátka začíná. Dobrý den. Hlásíme se vám z chráněného bydlení Stéblo ve Středočeských Boroticích. Jak již všichni dobře víte, chráněné bydlení slaví v těchto dnech dvouleté výročí svého založení a to jsme si s naší kamerou nemohli nechat ujít. Proto vás teď zveme na prohlídku celého chráněného bydlení. Chráněné bydlení Stéblo bylo slavnostně otevřeno 10. června roku 2011 zde v Boroticích. Celý projekt chráněného bydlení byl podpořen regionálním operačním programem pro střední Čechy. Samotné chráněné bydlení má dvě části. Samostatné bydlení klientů v jednotlivých bytech a pobytovou odlehčovací službu. Cílovými uživateli těchto služeb jsou lidé s mentálním či kombinovaným postižením. A chráněné bydlení samotné je velice důležité právě pro lidi s postižením, aby jim umožnilo žít běžným způsobem života. A my se teď už již půjdeme podívat do jednotlivých bytů, kde jsou připraveni jejich obyvatelé. Dobrý den, my jsme z televize Sova, můžeme vám položit několik otázek? Dobrý den. Dobrý den. No, máte to tady opravdu krásné. Děkuji. Mě by zajímalo, jak se vám tady bydlí? Bydlím se tady výborně, bydlím tady dva roky, to znamená od samého založení. Aha, a to by mě zajímalo, řekněte mi upřímně, není lepší domácí rodičovská péče, teplé večeře, vyžehlené prádlo vyprané? No tak já jsem se rodičovská péče úplně zatím tady na chráněném bydlení jsem dva dny v týdnu, ale to nevidím, se to změní a budu tady více, protože se mi tady líbí více a víc. No tak to se vám vůbec nedivím, to je úžasný kompromis, myslím si ideální kombinace na půl u rodičů a na půl tady sám bydlet. Děkuji moc, moc mě těšilo a přijdeme zase rádi někdy. Mě také moc těšilo. Naschledanou. Nyní se půjdeme podívat do dalších bytů, kde by již měli být připraveni další klienti, obyvatelé. Sestupujeme po točitých schodech. Ano, náš kameraman se sotva drží na nohu, má trochu problémy s rovnováhou. Nicméně zajímavým interiérem procházíme do ztemnělého, zšeřelého prostoru spodního patra chráněného bydlení. Jsem opravdu velmi zvědavá, co tady na nás čeká. Ano, tady máme nástěnky a myslím, že se můžeme v klidu vypravit do dalšího bytu. Tak nevím, jsou vy doma. Dobrý den. Dobrý den. My jsme z televize Sova, můžeme vám položit několik otázek? Dobrý den. Ano. Těší mě. Jak se vám tady líbí? Dobře. A jak tady bydlíte dlouho? Dobře. No dva roky. Dva roky, takže také od založení. No. A to by mě zajímalo, co tady nejraději děláte? To nejraději, no. Co to, tady nejraději? No, lidí podlách. No. Taky prádla. Praní prádla, mytí podlah, to je úžasné. Máte krásný pokoj. Ano. Tak jo, děkuji za rozhovor. Děkuji za tu rozhovor. Naschledanou. Naschledanou. Holky, už
Ještě po pauze točíme. Tak to střihnem, ne? Poduj. Tak a my jdeme do dalšího bytu. Dobrý den, televize Sova. Můžeme vám položit několik otázek? Jo, můžeme. Máte to tady taky krásné, s výhledem do přírody. Dobrý den. Dobrý den. Chtěla bych se zeptat, jak se vám tady líbí? Dobře. Jak tady bydlíte dlouho? 2 roky. Takže také od samého založení. A to by mě zajímalo, vy jako žena, vaříte si sama nebo vaříte společně? Vařím si sama. A co třeba tak nejraději vaříte? Třeba kuře nebo řízek? Guláš. Guláš? A vaříte pro celé chráněné bydlení nebo jenom sama pro sebe? Spíš pro mé rodiče a takový jako pro mé známý. Aha, a vaříte tady v té kuchyňce? Prosím, no, kameramana, aby zabral kuchyňku. Taky trošku vařím to, no. Aha, takže ještě tady někde jinde taky kuchyňka nějaká centrální. Nahoře. Aha, tak tam se budeme podívat. Ještě by mě zajímalo, pořádáte tady nějaký večírky, nějaký after party, garden party, super party? Asi ne. Nic takovýho? Ne. Tak to je třeba změníme, to by byla škoda, to my bychom z televizí rádi přijeli. Takže jo, takže já moc děkuju za rozhovor, moc mě těšilo. A budu se zase těšit někdy jindy. Naschledanou. Nedílnou součástí celého objektu je i krásná zahrada a v ní skleník. Pojďme se teď podívat, co zajímavého naši klienti ve skleníku pěstují. Trochu svažitý terén. Zaťukám. Tak to je úžasné. Prosím pana kameramana, aby zabral obsah skleníku. Ano, takže vidíme nezbytná rajčátka, tamhle vzadu fazolky, lusky, papriky, možná cukíny vlevo. Ano, a tady vidíme krásnou malou zelenou papričku. Tak já doufám, že mohu ochutnat tady. Opravdu zajímavé. Vynikající. Nacházíme se v místnosti pobytové odlehčovací služby chráněného bydlení Stéblo. Tato služba je určena nejen klientům z denního stacionáře Stéblo, ale i široké handicapované veřejnosti ve věku od 18 do 64 let. Takže vlastně i pro nás. No, a to zkusíme, ne? Potřebou lidí s jakýmkoliv postižením je vést co nejsamostatnější život i přes svůj handicap. A to je zde v chráněném bydlení Stéblo v Boroticích natolik zřetelné, že by jim každý mohl závidět. Pro televizi Sova Barča. Konec!